čas na své tělo. Hluboce se nadechni. Spolu s tím, jak se zaměříš na svůj dech, tak si zvědom, kde je tvoje tělo ve stažení, kde zažíváš tenzi a tlak. Zaměř se na oblast svých chodidel a jenom si zvědom, jak se dotýkají podložky, země. A pak se přesun přes oblast svých kotníků, lítek, holení, kolen, stehen. A v každém místě si jenom zvědom, jsem tady uvolněný, uvolněná. A pak se přesuneš do oblasti jíždí pánve a i tady zkus rozvolnit své tělo. Přesuneš se na oblast břicha, spodní části zad, hrudníku. I tady jsi uvolněný, uvolněná. A s každým dalším výdechem uvolni svoje tělo ve všech oblastech. Zaměřit se můžeš i na ramena, horní část paží, lokty, předloktí, dlaně, ale i taky oblast hlavy, právě v tomto uvolnění ti můžou přicházet skvělé nápady, myšlenky, plány. Jsi naladěn, naladěna na plynutí a pohodové fungování v celém dalším zbytku týdne.